hru a zkusíme vyhrát aspoň jednou, tak jdeme na to. Tak, se připojujeme. Tak, to bude nová hra, 5 hráčů, zatím se budeme koukat. Tak tady je první, tady je druhá, třetí, tři. Tak jsou už jenom 3, to je docela super, protože za chvilku budou končit. Jen chci strašně poděkovat za 3 odběratele, protože si z toho strašně moc vážím. Protože já jsem jako fakt nikdy neměla tolik odběratelů, možná na jiném účtu, který už nemám. Ale jestli by těch 22 odběratelů mohlo přijít sem, protože já jsem měla jeden účet, kde jsem měla 22 odběratelů, teď nevím, kolik tam mám odběratelů, ale fakt si hrozně poděkovat za ty odběratele, takže moc se vám vážím. A jdeme zatím sledovat. A nebo jdeme dokončit toto oby, který tady je, který takhle skočíte nahoru. Tady takový oby. Ježiši, sakra, propadla jsem se. Hustý. Takže lidi musíme asi odnova. Jak? Jdeme odnova. Tak jo, už jeden, takže tady ty lidi. Tak co dáme to ring. Já dám ring, protože to ring je fakt dobrý. Někdy si ho fakt zkuste to ring, protože to vám jako fakt doporučuju. Je to fakt nejlepší jako z těch, který vidíte. Takže bude ring. Znovu. Jo, je ring. A jestli vás baví se koukat na tyhle videa, tak moc děkuju. Asi vím, nejsou moje videa až moc tak dobrý, ale zatím pro něco to stojí. Tak. Wow, dostala jsem teleportaci, super. No, ale trošku na nic, protože já jsem jí vůbec nechtěla, ale OK. Ani nevím, kam jsem se to teleportovala, prostě na nějaký domy. A napište do komentářů, jaký je vaše nejoblíbenější jídlo a dostanete like na jedno video. Takže určitě se to vyplatí. Jo, a vyplatí se skákat takhle po těch domech, protože ne. A vyplatí se jí takhle úplně vždycky sem do rohu, protože ani vás to oko nedostane, takže prostě takhle procházet u těch domů se to taky vyplatí, ale trošku nebezpečný. Takže doporučuju a nedoporučuju. Doporučuji spíš pro ty, kteří se umí vyhnout tomu oku, protože to oko je fakt zákeřný. By tam chtěla. To oko furt sleduje. Půjdu sem, tady budu. A jestli zmizí ten domeček, tak budu naštvaná. Gift. Zmrzlená.
A tady to je úplně bomba, takhle tady být. Jistě nedostane. Jsi zajistěná. Jako odsud už nejde jako utíct, jako nevím, kam máme jít, ale odtud už to jako fakt nejde. No tady jsou rovnou 2 dárečky. Ne. No, takže lidi, zemřela jsem, dáme ještě jednu hru, anebo toto ještě dokončíme obě, zkusím. Tak. Promiňte, že je takový krátký video, ale jsem nemocná, takže asi budou trošku méně vycházet videa, takže se moc omlouvám, ale chápete, není všechno tak jednoduchý. To je jako fakt těžký hobby. Kde je ta deska? Tady. Tak běž. Ne. Tak lidi, tohle je asi u nového videa všechno, takže se mějte, budu ráda, když dáte sdílení, like, odběr a tohle je všechno. Ahoj!